Ahoj, děti! Na straně označené š2 se pustíme do třetího cvičení. Podobné cvičení jste již zvládli samostatně, tak si myslím, že to zvládnete i nyní. Prosím, nezapomeňte si přečíst zadání. Přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě k tomu přidáme nějaká interaktivní cvičení. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně, hotovo. Jak znělo zadání? Říkej, přečti a napiš. Tak se podíváme na řešení. Tak, co jste si tak mohli říci u prvního obrázku? No, že tam je dívka. Ale dál jste nevěděli. Takže jste si přečetli nabídku slabik. Mo, dá, ša. Vybrali jste dá, ša a slovo dáša postupně d a š a jste napsali na řádek. Čárka, háček, nechybí. Výborně. Tady už jste viděli, že jsou tady šípy. Nabídka šípy lu, takže jste vybrali šípy. a postupně jste napsali š -i p i Dodrželi jste měkké, dlouhé, tvrdé, krátké. Háček. Výborně. Na třetím obrázku je sešit. Takže nabídka sešit. Ze-se-šit. A postupně napsáno s-e-š-i-t. Háček. Výborně. Poslední obrázek. Košík. Za košík. Ko-šík postupně napsáno k oš i k háček čárka nechybí výborně tak kontrola perfektní a nyní interaktivní cvičení no cože dělá píše takže po slabikách píše mhm. tak to jsem teda Suší, říkáte, su, ší. Dobře, no věší to ještě neumíme. Aha, tak to už znáte. Tak a kde je ta slabika? Tady. Ší, py. Ša, la. Sa, ko. Je vidět, že vám to jde. Takže ještě další interaktivní cvičení. Jo, ale pozor, už ne po slabikách, pěkně po písmenech. Tak jdeme na to. Poslouchám. Výborně, složili jsme slovo píše. A to samé, takže co to tam bylo? Jo, tak. Výborně, ani jsem nestačil tam dávat písmenka, jak rychle jste mě to říkali. Tak, a tohle už jsme dávno skládali. Veka. No. Nesmíte na mě tak rychle. Mhm. Voda? Výborně. Tak, chválím, zvládli jsme další cvičení, tak pojďme do čtvrtého.